Čau, já jsem Lila a tady to je moje další video a já vás vítám u toho videa a mluvám se, že vypadám jak úplný retard, ale tady to bude video jak na tyhle natáčky a jdeme na to. Já už tady mám jeden pramen rozpuštěný, můžu vám to ukázat, jak se to teda dělá. Vezmeme si hřeben, rozčešeme si pramen, dáme si na něj tužidlo, takovýhle. Já se to teda teď nebudu dávat, protože už ho mám hotový, ale jdem se ho příště. Nebo prostě dáte si tam takovouhle hrstku tužidla na ruce, rozpadla si to, děláte tohle, já si to třeba teď neudělám. A máme tady takovejhle háček na to. Vezmeme si dlouhou, jsou i menší, kdo by chtěl, a na nějakém pražském netu jsme to snad kupovali, já nevím, kde už. Takhle to tady vlastně nastrčí, tady vám to kouká, takže uděláte tohle. Takhle, počkat, takhle. Takhle to chvilku smačknete, jakoby, jo. Třeba 20 sekund, proč se počkejte. Můžete třeba pustit jedno, ale vy jste tam ještě chvilku nechám, no. Pustíte, tak. OK, máme. Zatočíme pramen a omlouvám se, že jestli mi to nebude, protože mě to docela hodně bolí. Ale nebudu sprostá, protože když mi to nejde, tak já jsem většinou hodně sprostá, takže se omlouvám. Kdybych byla hodně sprostá, tak se fakt omlouvám, ale to nějak nejde. Chcete to tady fakt koukat? Tak počkejte. Tak počkat, mě se tady nějak rozdělalo. Tak třeba takhle. Tak OK. OK. Si to dáte takhle a teďka už vlastně promiňte, mě to nejde. Takže já vám to ukazovat nebudu, ale tak stane, tak prostě takhle se to dělá a dáte se tam a takhle jedete tímhle dolů, co se vám tam nějak nechá. No a vlastně nechat tam hodinku, dvě. A pak to vlastně sundáte a já vám teď ukážu, jak to budu sundat. Takže normálně takhle se to narovná a takhle to normálně sundáte. Vidíte, jaký to vlastně udělalo vlny? A já už jsem to tam měla včera a sundala jsem si to až večer, ale podívejte vlastně, jak vám to udělá hezký vlny, jo. Je to fakt, hezký. Mně se teda osobně líbí hodně. Ale vždycky tam musíte dát fakt toho tužidla, aby vám to drželo. Protože včera jsem to měla zrovna bez tužidla a vůbec mi to nedrželo. Jo? Takže bych radši doporučovala s tím tužidlem. Jo, a vlastně všude. A jsou tam, počkejte, jsou tam vlastně zelený a modrý. No, jsou tam prostě zelený a modrý. Ty natáčky. Bo jak se tomu říká, kudeme jakkoliv a vlastně si to takhle sundáte. Bude celý a já se vám potom otočím nahoru. Musíte fakt všude všechny vlasy a fakt ty hodinku, dvě. Jo. Když já nevím teď, kde to mám. Já do toho zadu nevidím, no. Tak. Ježiš, kolik jich tam mám? A je jich tam, myslím, že jo, je jich tam 16.
Ještě mám 2. Jo, ještě 2. Ještě 2. Tak a máme tu. Jo, ještě 1. Ještě 2. Ne, 1. Jsem balíček. 1. Teraz teda takhle ze zádu. A teď si ještě vezmeme takovýhle olejček. Kdyby neznali, je od Balej, takovýhle. Dáme si takhle na ruku. A konečky promačkáme. A teď bude to se mnou vlastně chvilku. A teďka se sem položím za ten hrozný záběr. Omlouvám se za ten odporný záběr, ale s tím se nedá nic dělat. Takovýhle hřeben kdo mám. Jen jemně pročíst, fakt jen ty konečky. A tohle bude teda celý video, já se s vámi loučím a ahoj!